Co má v tašce matka, když jde s dítětem do parku? Tak kočárek, že se ho tam neponese, když je menší to dítě třeba, dejme to. Teď mě zajímá, jestli ta matka táhne tak obrovskou tašku, nebo jestli má tak malej kočárek teda. Karle, co by mohl vytáhnout z klobouku kouzelník? Nevím. Hada. Co běžně děláte, když jedete sami v autě, ale kdybyste vezli svého šéfa, tak byste to neudělali? Dodržoval bych ty předpisy dopravní. Že bych jako rychlost a tak dále. Počkejte, takže běžně děláte sami v autě, že dodržujete předpisy, ale před šéfem jako budete jezdit jako... Jako prasa, no to asi nebude To dobrý. jste nám řekl teda ale volovinu, co, Karlo? No, ona to byla dlouhá otázka, když jsem to zpracoval, tak jsem se nějak v tom zamotal. Nevím, který speciální den mývají květináři dobré tržby? Jsou svatby. Jsou svatby. A to je nějaký konkrétní den? No, tak většinou to byla sobota, že jo, ale Dobře, bude to takže svatba. v den svateb, co na to Češi svatby tam? Nejsou. Co by vám příchůzí městem mohlo spadnout na hlavu? Tak já nevím, třeba letadlo, nic nenapadá. Jasně, dobře. Milí diváci, chvíle napětí, co vypadne z Karla.